Jo, tam to je slušný. Zahraju v prvním kole Norshira, v druhém Shatterstone. To znamená, že Norshire bude 2-4. Pokud hraje tohle, tak je to dobrý. Pokud teďko nic nezahraje, nebo to bude Hero Power, tak mu ho zabiju a vyhýluju se a bude. Jako, tohle to je extrémně špatný hráč. Ty krávo, na něj dal Wind Fury a to je... Já jsem neviděl snad v životě horší zahrání než tohle. Já udělám tohle a dokonce si normálně coinu Hero Power. A líznu dvě karty tě. To se vyplatí ztratit coin, když získáte dvě karty za to. Ty blá, tak to bylo hodně krutý. Dal na něj Wind Fury a hned šel na mě. Jako buď má úplně nepřemožitelný balík, že si řekl, já to dokážu vyhrát, i když udělám takové blbost. A nebo je to prostě amatér. To je amatér. Jako, nevím, tohle to je buď opilej člověk. to je buď opilej člověk. A nebo se s někým vsadil, že bude hrát úplně nejhůř, jak to jde a přesto vyhraje něco takového.